V sobotu 9. března se v muzeu Frání Šrámka v Sobotce konala vernisáž výstavy dřevěných plastik Antonína Jandy. Mezi přítomnými hosty byl i historik Karol Bílek a především manželka Antonína Jandy Vlasta a obě děti Marek a Klára. O hudební vložku se postaral žák sobotecké základní školy Jevhen Suprunkov ze školního orchestru Srdcovka pod vedením Adély Brabcové. Tonda, absolvent sobotecké základní školy a českolipské průmyslovky, pracoval celý život jako technik v Praze. Sem si přivedl i manželku Vlastu, rodem Trnkovou ze Sobotky. Jejich otcové se něco společně nahráli na scéně Soboteckého ochotnického divadla. Mladým Jandovům se narodili dvě děti a všichni dál jezdili do Sobotky, nebo pak i do Libošovic. Historik Karol Bílek přítomným představil osobnost Antonína Jandy a jeho přínos pro Sobotku. A jak na svého otce a jeho zálibu v řezbářství vzpomínají jeho děti Marek a Klára? Tak já musím vzpomínat, kdy vlastně jsem se vracel k našim domů do Prahy. Už jsem vlastně bydlel jinde, takže jsem je často navštěvoval a většinu návštěv jsem vlastně viděl na stole rozložený vál dřevěný, kde měl prostě otec rozpracovaná svá díla a kdy prostě na tom pracoval, mamka vařila, táta si dělal na svých dílech a potom to se mnou třeba konzultoval, ukazoval podle čeho vzal námět, kde ho našel, jak to bude dál pokračovat a tak dále. No, vzpomínám jako každá dcera moc s láskou, chybí mi a na tu zálibu bylo to vždycky krásný, strašně jsem se těšila, když už jsme spolu nebydleli, už jsem měla svoji rodinu, tak vždycky jsem se těšila, až přijedu, až mi zase ukáže, jak se to dílo, na kterém zrovna pracuje, zase posunulo, až ho celý dokončí, takže měla jsem to hrozně ráda a jsem ráda, že nám vlastně po něm spoustu těch věcí zůstalo. Na svého manžela krátce zavzpomínala i jeho manželka Vlasta. Pro mě to byl jedinečný člověk. Byli jsme spolu 50 let a tu jeho řezbářskou vášeň to vlastně propuklo, až když šel do důchodu, protože předtím na to neměl nějak čas. A takže bylo to tak, že si v Sobotce připravil takový nahrubo špalíčky, abych řekla, lipového dřeva. A teprv v Praze to připravoval na čisto a to tak, že v kuchyňském stole, na kuchyňském stole dal si takový bál, jako mývali řezníci, s těmi okraji. No a všechno dělal tam. Takže pochopitelně úklid, všecko to musel si zase sám uklidit. Ale takhle to bylo, no. A udělal spoustu věcí. Jak jsem říkala, i těch betlémů bylo celkem 7. No a tak škoda, že tak brzo odešel. Výstavu dřevěných plastik Antonína Jandy můžete navštívit v muzeu Frání Šrámka v Sobotce do 14. dubna 2024.